Aleši, ahoj, vítám tě v tvém podcastu. Vítám všechny. Aleši, ty jsi neurobiolog, neurokouč, kromě toho jsi také člověk, který se nebojí mluvit o tom, že vyhořením prošel, takže si myslím, že máš unikátní pozici, protože mluvíš z člověka, který nejen, že zažil ten stav, tak zároveň i chápe, jaké jsou cesty, jak mu předcházet nebo jak se z něj dostat ven. Ty sám si zmínil, že jsi prošel vyhořením kvůli svému přístupu v práci nebo k práci. Otázka, která tady je, tak mě nezbývá než ji trošku směřovat tobě, protože za mě člověk, který pracuje s mozkem, tak musí být perfekcionista. A ta otázka zní, jestli může vést perfekcionismus k syndromu vyhoření a možná se troufnu zeptat se, jestli to nebyl ten případ u tebe. Může to být rizikový faktor. Je to tak, že samotný ten perfekcionismus ho nevyvolá, ale ten tlak na ty výsledky, ten tlak na to, že všechno musí být dokonalý, protože ono je to tak, že ten perfekcionismus často vede člověka k tomu, je to takový zvláštní oslí můstek, že není schopný delegovat, nebo jde mu to obtížně delegovat ty věci. Jo? A v pozadí za tímhletím, za tou neschopností to delegovat na ty ostatní, je to, že on může mít pocit, že nikdo jiný to neudělá tak dobře, jako když si to udělá on sám. Jo. A zvláštní hezký na tom je, že to může být i pravda, jo. Ale prostě stejně to za to nestojí. Jo.